Dámy a pánové a ostatní, ahoj, vítám vás na dnešním streamu, čau čau. Dneska, jako každý čtvrtek, si dáme pořádnej League of Legends Tryhard, ale, aby to nebylo jenom samý loko, tak poprvé tady zkusíme trošičku víc pokecat. Mám tady pro vás, no pro vás prostě, dlouho jsem neudělal Unban formuláře, tak se koukneme na pár případů. Už dlouho jsem to neudělal, určitě tam je pár lidí, který... Vy že na to, až dostanu unban. Děkuji, uh, děkuju. Zdravím budoucího mástra, hezky, hezky, jinak jde o jeden, nechci se opakovat, omlouvám se, ale pojď, by si po na DMs, já vůbec nevím, napiš mi na Discord do DMs a vůbec nevím, co si psal předtím, takže musíš je takovat, musíte mě takovat, jestli chcete něco mi říct skrze ten chat a taky musíte tu zprávu poslat, když jsem mimo když jsem e, mimo hru. To je to, pak soustředím, no. Já, já už asi tuším, proč jsem tak unavený, ty vole, já prostě nemám dost cukříků. Já jsem byl zvyklý zežrat ty vole... Aspoň 100 gramů zmrzliny. A teď už tu zmrzlinu nemám, tak mě to chybí, no. I guess. Tak jak si vyspinkaný, jak si jde dnešek, ty vole vyspinkaný jsem hodně, no. My jsme hodně a dáme si do brutku. kde pak ho máme. A tady je, tady je. Dneska tu jdeme rozjíbat, ti říkám, ty vole, mozková mlho. Pryč s tebou. Hmm. Hmm. Okay. Za chvíličku, za kvíčku přijde ta energie. Na 30 hodinový stream, hej, ne, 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 ne. Určitě ne. Mosková mlha je pryč. Teďka budeme mít jenom čistý pleje. Čistý pleje bez zlomených rukou. A samozřejmě nejdřív teda na pár co jsem vám chtěl ukázat. Na pár videí jsem se chtěl s váma kouknout, nějaký, co si myslím, že jsou vtipný. Ale nevím, jestli se hodí do vole, spíš se nehodí do vole. čumte jo, Okamura potkal, <laughs> nejpadá na 14, jo, nejpadá na 14, ale je to hodně vtipný, no. Guláš fest. 14, dostávám na... Jo, on vyloženě o sobě řekne, že je 14, tak nic. Tak nic. Doslovnej break haircut true. je 60, Fiala zvýšil všechny finance, se úplně vprdeli na tom finančně, je to strašný ubožák a všechno proda všechno, kurva. Marko, co eh. za názor? Ještě dávám 8, 8 miliard na Ukrajinu, my s ní znamenáme být společného. Až budeme v důchodu, tak my budeme úplně v prdelnici. Nebudeme, peníze Nebude, nebudeme to, mít peníze, to nic. Takže tohle, tohle je můj názor. na dět. Marku, máš správný názor. Je to zlodějská vláda. Ano. Jsou to politický zloději. A pojďme ano. vyměnit ve volbách. Okrádají celou republiku vlastní zrádci. A jsou vás Boles určitě není čeky divák, bych řekl. Budou ještě někdy divoké hry? Jo, možná v neděli. Možná v neděli zeptej se k stapu, jestli to plánuje. Jak už to mám týpek, kde ty ty už těho chlastat. Ty budeš možná mít čisté play, ale budou mít tak dobré play tvoji randomáci. No, s těma nic neudělám, no. S nic neudělám, prostě musím vyhrát ten coin flip. <coughs> tak. Little Big udělal další klip teda udělal, nevím, neudělal, prostě tady můžete vidět, co jsou schopní Rusáci udělat pomocí AI a vzhledem k tomu, že začaly olympijské hry v Paříži a Rusové nebyli pozváni, můžou soutěžit pouze jenom pod neutrální vlajkou, tak prostě propagandistická mašinérie, nebo já nevím, možná, možná, jenom prostě studio, který dělalo dřív pro Little Big, ale už nedělá, protože mi to strašně připomíná starý Little Big klipy, tak udělali tady tuhle, tu a ještě, ještě s deepfakeovým prostě tím frontpanem Little Big, to se si tak jak písíčka od Little Big, ale Little Big imigrovalo, teda emigrovalo, emigrovalo z Ruska, potom co začala invaze na Ukrajinu. Takže, a, ale je to, je to, docela, je to docela vtipný, no. Bělorusko už může pod svojí myslím, že nemá problém. Little Big se ohradili vůči válce, ano, ano ale stejně jim všechno ukradli. Ukra ukradli jim ksichty, hlas, hudbu, styl videoklipů. Jenom půlka Little Big skupiny šla do USA. Aha, a kdo zůstal? Asi jejich produkce, co? Vypadá to úplně, úplně jak starý Little Big klip. To, je sejná. To je sejda, to, to je pro fláklá, tím, že, je, že ta řeka špidavá je špidavá as fuck. Proč to vypadá jako hovno? Ten kupars i stylen wyparał yeah. pan jak. Haha, <laughs> shit o metr Já ja, to bylo Bělorusko. Aha, ruce nastoučete. a fakt ty vole <laughs> ale je, je to chytlavý no to se musí nechat doslova mm -hmm. Job. no a jinak 168 hodin skončilo asi jste to viděli, všude to dávali na webu tady tenhle ten pořád velice oblíbený na čtčku skončil, protože v rámci produkce se tam šikanovali nebo tak něco, nevím to se zatím zjišťuje, proč se to zrušilo, ale byly tam prostě problémy mezi lidma, kteří na tom dělali. Unlucky. Už jsi slyšel o tomto incidentu, zápasí kružička má na krku další obvinění. Nakoupaliště zautočí měl zautočit na návštěvníka. Jo, počkej! To je někdo známý, jo? Já jsem to viděl, já jsem to viděl. Prostě tři lidi na koupališti, obtěžovali nějakou slečnu, takže se jich tady ten zastál a oni ho za to zmlátili. Námý český zápasník Tadeáš Ružička má podle informací Krimi zpráv na krku další obvinění. Jak se Já nám Já nepor... ani nevím, kdo je Ružička, ale... Jestli... Jo, Mavár, aha, to už něco říká. Zdařilo zjistit, ve společnosti dvou kumpánů měl na koupališti brutálně zautočený na muže, který se zastal dívky. Tu měla skupinka mladíků obtěžovat. Po jejich zbabilém útoku zůstal napadený muž bezvládně ležet na zemi. Agresivní Jak zdrhl do toho auto. <laughs> <laughs> to je někdo z kleštka bez tak. Ty Mavar něco říká, to není skleška, jenom ne? Nový ředitel chtěl 148 hodin ukončit už dlouho. No nechápu. Mně to nedává smysl, ty vole, proč prostě nevymění ty problémový členy a nepokračuje to dál, proč by ukončoval něco, co je prostě na četečku nejznámější. Nedá fucking sense. Bědnou v kleši v oktagonu, oha, dobře, no. No udělal to, udělal to ten útok, no. Hm, unlucky. Tak, to by, to, to jsou všechny věci, co jsou ode mě zajímavé. Jdeme se podívat na guest game, ježiš, to je zase nějaká nintendovka vyprcaná. Co to? To je golf. Gol. Golf s opicema. Amusement vision, v životě se neslyšel o tomhle developerovi. Monkey, golf. No results found. Super monkey ball. No, no, jsem, jsem prostě chytrý. Jsem prostě chytrý. Vidím koule, vidím opice, musí to být Superman Kibo. Jak to poznal? No, to jsem teďka řekl. Tak, jdeme udělat pár odbanovavacích formulářů. Počkej, jestli někdo něco poslal, tak o tom nevím, protože jsem si neotevřel stream elements. tak nevím, protože jsem si stream Jak to rád říká Flygun, nemám asi už rád peníze. Tak. Komunita, aktivita. Já, já, už ani nevím, jak se do toho leze, to je insane. Do prdele. Jo, já už vím, proč nevím, protože mám četerý, no tam to není ta ikonka. Tak. Žádosti o odblokování. Tak. Žádosti o odblokování. Tak. Žád... tak. Tak, tak. A jsme tam. Dobrá. Crossroads spin-off. Hovno. Nevím, co je Crossroads vůbec. Minecraft. Maria, ty... V... Ty, jsi, ty jsi na ty... Ty jsi na ty kolaby úplně nadržený, víš, krepiku. Počkej, a to není kolab. Ale vypadá tak Minecraft, totálně. No. Tohle mi absolutně nic neříká. Neznám Crossy Roads. znáte Crossy Rhodes? Ne, ne, je, je. Nejde to taková ta OG hra, jak prostě jenom přecházíš přes... Ne, tak to neznám, no. To je prostě taková ta slepice, jak přechází přes silnici, akorát... Vylepšený, no. Jsteš totiž boomer, no asi jo, no. Ty krávo. PV tu den docela. High score ever. A to vypadá tak jednoduše. Tak to... Aha, hm. Teď už to tak jednoduše nevypadá. A teď si můžeš mezi každým skokem pos počkat ty vole. Na co chcípne. Ten vlak ho pohybal, no. Vy to zahraješ? Ne, nezahraju, to není pro mě vůbec. Ehm, um, OK. Tak jo. Vedeme se na ty nejnovější a pak uh, půjdeme zase odzadu. Himim CZE, to mi něco říká, ty vole. Yo, Twitch mi právě po odpověděl na ticket, že mě přístup k alt accountu a teď mi to obnovený alt účet píše, že můj mail tu ban že tu, že můj main, tu ban z tohoto, co? Asi bych mohl spojit každý účet s jiným mailem, ale požád po 6. Unban na OG12 Ak mi přijde rozumnější, než odcházet. Dík, PS, když tak by to sladí do DMs, by to zajímalo kolik a které účty mám, ale počítám, že tušíš. What the fuck? Prostě řekni, prosím, Unban. To bohatě stačí. Šterblich.cz to mi taky něco říká. Ten dostal ban v březnu tohoto roku před jednou třetinou. Uh, Ježíš Kriste, no mě na píču. To je ten, co posílal ten v link. To je podle mě, to je podle mě asi to, to nejhorší, co můžeš udělat. To je podle, tak desetkrát horší, než napsat slovo na N. Neměl bys sundat ze zatmeče a bys byl... Ó můj bože. Jak tenhle může mít přezdívku německy? Odv omlouvám se za podvodný odkáz, který jsem zdílel. Opakovat se to nebude, protože jediný odkazy, které budu Max posílat, budou z Twitche klipy. Díky, že to nebyl kompletní, ale jen čet, abych nemohl psát a byl dost zabasvný, srvat Lokos k snapím, jak vymýšlel různý Handikepi. Zapravu písemnou vám propadal jsem z čeje. <laughs> to je vidět, no a měl jsem jen vyplňovačku, kde jsem jen doplňoval i Y, Janač bych nestíhal psát, co diktuje. Tak asi prostě nějaká ta dysgrafie, ne? No dyslexie. Ne, dysgrafie. Dyslexie, že máš problém se čtením. Ježíš, ten, ten song jsem úplně zapomněl. Kao tohle musí trolit, to není ani na dis. Hej, fakt jako lidi, někteří lidi, kteří mají takovouhle poruchu, že takhle píše o celý život, no. A, můj bože, no. Jakože minimálně rok, jako to, to nemůžu nechat jenom tak slidnout. A zajímalo by mě, jestli takhle píše i u jiných kanálu, jak se tomu, tomu, říká. Twitch, Lux. Kurva, jak se jmenuje ta stránka? Twitch chat logs. Do prdele. Log, jo, log Sullivan, dobře, děkuju ve pousku, vždycky ví. Šterblik.cz Ty jo, ta stránka jde rychlejc. Nebo? Ehe. Myslím, že tam není cenzura, ukážou tam necenzurovaný záběry z války, jak někoho střelí, nebo si to pletu s nějakou jinou, jinou prav... <laughs> tvrdými. Guten mě to přijde jako Guten tak, nebo tak nějak, což je dobrý den, takže jako dobrý hráci. No nic si nepřijde, že mají nějaký rozpis dobrou dál, chudák, ženská, ukazenice, ček... To je prostě normální člověk, no normální člověk, prostě... Prostě člověk, který je... Twitchem nepolíbený, podle mě je to dospělý člověk, ale prostě má problém s tím pravopisem, no. Ale vůbec nechápu, pro, proč by se někdo takovýhle rozhodl tam dát fakeový link na V-Bucks. Bych čekal, že Fortnite už je mimo jeho pole zájmu. Dáme... Dáme březen... ...2026. Alebo on se omluvil, tak 2025. Tak... Zdar pisho, zasranej blekrn, cože? Sorry, chtěl jsem napsat, že má poslouchat. Když zabiješ strážníka, nic se nestane, je to totiž jen NPC. Blekr, zavolej pomoc. Co to je blekr? To je určitě... To je určitě... nějaký jeho tajný způsob, jak se napsat slovo na N. Čau, kokot starý, lol! le ma o ti nube! <laughs> Pičus. Ukážeš starýho figurku? Co to je za dítě zase, kurva fix? Mrdista jedna. Co to je za lido opa? Hovno, v už je stran... Ona už je stránka, která ukazuje zase, jaký má followy. Arcade bus Patrick Turi, Chapadlák, Derizde, Viktor Šín, Sibiřán, Hajzet, Estubaně, no Marvex, jasně, Opad 04, hmm. proč do, Proč mě poslouchá kurva můj telefon? No to bude... Grinderer, rest. Mike je pán a po Mike je pán... Jo, to mě asi... 27. Jo, aha! To je RP divák. Mě začal followovat v den, když jsem začal hrát RPčko, ne? Začal jsem v roce 2021, nebo to bylo jindy? Já myslím, že to odpovídá. 2022, no to, to bylo jaro 2022, ale na konci 2021 jsem začal. Average RP fan, no. <hým> Dle mého názoru roleplay fanoušek může být úplně kdokoliv. Nech mu ten bán. Já <laughs> to nechce načíst, no. Jako s takovouhle, s takovouhle mu nedám unban, no. Kurva, jsem mu tam nenapsal. Počkej, zabanovalo se to, že jo? To Čaterino je zvláštní. Jo, má ban, OK. Dal jsem mu unba já dávám ban a pak, teda unban a pak rovnou ban, si může zažádat znova. To je s takovouhle omluvou, mu nedám unban. Tenhle už měl permu v minulosti. Postel 1, 2, 3. XDD, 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 Golden Buzzer, XDD, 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 the F? Já bych poprosil unba, vím, že do chatu moc nepíšu a celkem rád ho jenom čtu a za ten ban se moc omlouvám, už budu hodný. OK, ale v jakém kontextu to napsal? Očkrtni si moderation actions nastavení. Ale já to tady vidím. Jo, aha, si myslí četary, no. Burjanečku, děkuji moc za rýsa, vítej zpět. Rip, kam on píše jenom XDD. XDD. To je tu divák, akce moderátora. Dočasně, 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 dočasně. Jo, aha, to je ten trvalej. Ten jeden trvalej, okej. Okay. To je jako ten jeden, co dostal teď. Já mu to ruším. Nepřijde mi, že by to, že by to napsal jako schválně nějak. Budeš dát reprezentaci za Česko na olympiádě s humanoidem a karzim? No. Já bych řekl, že o to bude nějaká kvalifikace, že se to nebude skládat z nějakých nejlepších hráčů, jako obvyklá sportovní reprezentace, ale prostě klasicky bude český turnaj a ten nejlepší tým bude reprezentovat. Tak. Když jsi byl schopný zabít Zachara, tak zap Izabelu, prosím. <laughs> OK, další RP divák. Ahoj Pavle, jako se dnes máš? XDDD, XDDD. Ale Pavel to zahrpil, pilné. Woman moment, her 3 1. Ctrl v... stěžoval, že nemám rád Když tak jako se stal jedním. bydlel s Pavlem a Vedrim. A co tím se jako... A co to poslal? Frigi, co to poslal? Že dostal permu. Čau, Zaku, dám se sub na streamec. Vypadá to tak, no. Každý čtvrtek je streamec, jako to tam nebude. Já to rozkliknu, ale to tam nezůstalo tak dlouho, nebo obrázek neexistuje. Fridž si to už nepamatuje, jsou to dva roky, dáma munban, i když ta žáda se je taková opat l, opat l, opat l, opat l, kokot. <laughs> to bylo během drama s opatem, klasicky. Opat L, opat L, opat L, ježiši Kriste, fakt přísám budu 50% opatových diváků, kdy jsou úplně stejní. Vypnite metal, fuj. Nevím, no. Máš štěstí, že mi poslal srdíčka. Tak, seš extrémně nudný. VTF? Herine ty nulo, dej si facku. Co je ty žebráku? Tak co ty trosko, furt stejně vypatlanej, protože je to vypatlané, co v reálu dostane facku a uteče. Dobrá prohra, hraju líp, všechny profil XD. Pěkná prohra, hraju líp, všechny profil nulo. Hele, debílek streamuje, veverka toxic. Seš mrtvej s... Tady má chybu. Skurvy si nepochop to. Ty píčo stará, nehraj to. Ty krávo, tak to je asi David, nejvíc... Ten nejvíc člověk, který jsem kdy viděl. Asi ho opustila holka. Jo, asi tak sedmkrát za dva roky. Seš mrtvej streamer do piče, pochoď to, ty synu kurvy. Dávejte Unban, skurvysyník, si to autistickýho zmrda znova vypíčovat, kap. Co to je za člověka? What the fuck? To není based ani náhodou, ty vole, to je prostě jenom... Jenom čistý jet. Nejvíc u Flygana. 24 hodin jsem nespal, za hodinu půjdu do práce, pukne mi srdce, názor. A proč je na Melichara tak hodný? Slyšel jsem něco proti Brnu, mám zovat sousedy, tak to budeš pěkně smradlavý, bráško, s Bohem a šáteček. Melichare, ty jsi strašný škubánek s těma tričkama. XDDDD Ty jsi strašný prehistorik. Viděl jsi, jak Brunslav pogrcal toho typu šalině? XDDDD. HHC je pro slabochy, lepší crack pipe a jedeš bomby. Aha. Aha. OK. Novby. Kuva kraj to maso povlákne, nemůžu se na to dívat. Jor Patrik, seš nemocný na hlavu. Jo, kdo píše? Koukněte, kdo píše? Necháš se od toho týpka vykouřit? To hulíš jak ten papírek, ne? To jsi to pěkně dopracuje, zase vidlíš u maminky v pokojíčku. A on prostě jste... U psal! Tak ty jsi hodně mimo Ukrajinu, XDD. Mařky se jdou koupat a typci zavolí fajn skérko, parádička. To Té... je to je ztracená duše, no. To je ztracená duše a... Je to jeho druhý ban, actually. On musel dostat ban a pak zase unban. No nic, ty vole, to jako, to nechci tady vidět znova. Zamítá se. Závidíš, že umíš žít bez CBD. <laughs> Pryč CBD ten si dává jako, ten si dává solidnější matroš teda. Dej pryč ten motion blur, F1 herdy mi má být cancel streamer nehehe, F1 herdy mi má být cancel streamer nehehe. To je zrest incidentu, počkej to nebylo v únoru. To už je tak dávno, ne. Hovám se, bylo to strašně dávno a strašně mě to mrzí. Doslova to nebylo ani před půl rokem. Co lžeš? Už jsem jiný člověk, zasloužil bych druhou šanci, tak jako každý v životě. Už se to nebude opakovat. Yes. Uh. <coughs> tak byla to jenom dementní kopipasta, no, kterou spamoval. Takže jako asi si zaslouží druhou šanci, jenom se kouknu, co to je za člověka. Mně se, se víc líbí Kai Senat, Jan Brunslík, Opat04, Red Irele, Krabs04, Rest Powered. Jak někdo může dát follow Restovi a v hodinu později zhodat flafovi. To jsou úplně opační lidi, to jsou... train wrecks. No. No Jdi do prdele. No jasně, ty vole, plná, plná prdel streamerek, ty vole. Asmongold. Aha. Grigut Good X. Co přijde, divím, že je schopný rozumět anglicky, že sleduje i zahraniční streamery. On na to by začínal. Ježíš Maria. Kamo, on, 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 dal follow mě a o minutu později už měl follow na Žolíkovi, prostě. <laughs> ne, počkej. To vypadá, kdyby jsem obnovil bán. Ona mě nezačíná, on se mu obnovilo během jednoho dne těch followů tak deset. Ale je možný, že ten u mě měl nejdíl, no. Taky jsem jeden z nejstarších streamerů. <coughs> OK. Dáme mu další šanci. Ty seš hrozně tenká, že ty seš anorektik. Předpokládám, že tam byla míčka na streamu zrovna. Tykrát se dokážu popsat, tak neuvěřitelně se za tohle stydím. Moc se za tu poslední zprávu omlouvám, opravdu moc mě to mrzí. Byl jsem moc mladý, myslím, že bylo nějakých 12 let, pokud si pamatuju správně a blbej. Neměl jsem vůbec pojetí o tom, že by tahle slova mohla klidně někomu ublížit. Ještě jednou se moc omlouvám, budu naprosto chápat, když mi ten ban necháte. To je hezky. To je že to napsal. Ano, je důležité si tu uvědomit, za šest let, ano, ano, klidně. Jako tady s tímhle, co napsal, tak klidně po roce bych mu to oddělal. Reformovan. Jaký byl tvůj pík lidi na streamu? Jaký byl tvůj pík lidi na streamu? Dave Husklin, Dave oh můj bože. To spamer. Ty vole, Pavle, ty seš starý. Ahoj, Herďo, můžu dostat prosím umba? To, co jsem ti napsal, se omlouvám, Myslel jsem to zprdele, sorry. Ježíš, on to byl v tím vlastně. Ho, ho, ho. Kokot. Envord a Lano v PM. Aha. Aha. Takže tyra, který ho zabanoval, tak mu poslal, tak mu asi přál Lano a vynadal mu do Enwordu. OK. Zrušit ban. Budeš se muset ještě omluvit moderátorovi, kterému si na nadával do n Wordu a přál mu lano. Počkej. Tak ban. Třeba chtěl, aby vytvářelo houpačku pro afroameričany. Shirley. Ta je ban přímo od mojí maličkosti. Jo, aha. Jo, aha, to je ten, to je ten, co měl špatnou tu... Na narci se nejsem zvědav. Kamo, já... <laughs> tak to už je potom těžký, no, když dostaneš... On si... <laughs> On prostě nechce unban, ale přitom už píše čtvrtou žádost o unban, jenom aby mi napsal něco. Humanoidní roboty, moc levičácké názory, jdu pryč. Fuj, pičo, smazat ze světa tyhle podlidi. Aha. Aha. Dobře, no. Tak když není zvědavý na Narcise, tak koho sleduje. Mhm, mm aha. Mhm, mm aha. No to jsou, to jsou určitě velice skromné dámy. Ty určitě mají sebevědomí na bodě mrazu. Počkej, staráka mezi tím a ah, jo, on začal na starakovi. Chudák ten sterak tam, jo, no. Ještě k snapy. Fety 54. Jo, teď je u Fety, ho včera tam sál. Nejlepší byl v PUBG Francouz. Piču chce bydlet zadarmo. Za ok, no. Tak já nevím, tak si dáme, dáme, mu, dáme mu šanci, podívej. se zvědavý, co tam napíše příště. To už je. Rest better. Uh! Leden 2022, a ah, to už máme vyřešený. Ok, dobrý. Tak abych to dneska uzavřel, už cítím ten medmunk v mých žilách. Jdem to rozjebat. Ah! Neverending cycle, přesně, přesně. Nikdy nekončící cyklus, teda pokud nebude v challengeru.